Máme tady jednoho pamětníka, který nám řekne, kdy se naše hranice uzavřely. No, jmenuji se Zabloudil a sloužil jsem tady od roku 46 jako voják. Rád bych si při této příležitosti vzpomněl na všechny velitele, kteří tady u finanční stráže tehdy sloužili. Byl to hlavně pan Pujman, Brandýs, Berka, Kříž a všichni ty ostatní, kteří už mezi náma tady nejsou. Jistě by se všichni rádi dočkali, aby dnešního slavnostního a historického dne tohoto otevření. Se otevírají nové možnosti pro navazování vyšších kontaktů mezi Československem a Rakouskem. Městečkem, jehož kulturní a historické hodnoty uznám pro všechny z vás. Zuerst auf zwischen der Stadt Slavonice ihre historischen Werte unser Staat schon anerkannt hat. Aus an unseren Tagen wird Slavonice eine neue Pforte in die Tschechoslowakei werden. Je to v životě Slavonic všechny občany zásadní změna. Thank you.
bohužel. Já jsem si myslel, že to jako... Je to 200. Bylo odevřené 20.